Nejzajímavější část byla zasedací pořádek. U tohoto stolu sedí 43 lidí. Chtěl bych vám říct, to je vaše rodina. Važte si toho. A kdykoliv budete potřebovat, jsme tady pro vás. Ale nezapomeňte, je třeba taky o vás. A přeju vám dvěma hodně štěstí, zdraví. Aby se splnil všechny vaše. Inside of me, but I can't go back to how it was. I believe now I've come too far. No, I can't go back to how it was. Já, Aleš, odevzdávám se tobě, Jano, přijímám tě za manželku, slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré a zlé až do smrti. K tomu mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Jana, odevzdávám se tobě, Aleši, přijímám tě za manžela, slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé. Až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá. No.
back. Yeah, this is home. Let me hold you for the last time. It's the last chance to feel again. But you broke me, now I can't feel anything. When I love you, ring so untrue, I can't even convince myself. When I'm speaking, it's the voice of someone else. Oh, it tears me up. I try to hold on, but it hurts too much. I try to forgive, but it's not enough to make it all okay. You can't play on broken strings. You can't feel anything that your heart don't want to feel. I can't. Wish you happiness, happiness in this world, and congratulations in this business. Taky můžeme hlídat a rozrůstáme se. A mě hodně štěstíčka, zdravíčka. A hlavně porozumění někdo jim. No nejlepší. A ať je to bavit. Potká, který jde. Štěstí, Janíčko a Aleši. Ahoj. Krásná je. A tady mám pro vás rejžičku, takže bude. To můžeš, jo, ty? Štěstí. Děti. Tak, aby měli... Tak se mají rádi celý život, tak, jako jsme no. Máme my. To je hezký. Jsme šťastný. Ano. I can tell you something that is.